Sám tomu nevěřím, ale po 3 letech díky našemu generálnímu partnerovi Mastercard jsme tu se světovým šampionátem a se mnou to tady dneska nebude otvírat nikdo jiný než Filda. Fildo, já tě tady strašně moc vítám a už ten první zápas Hanwha Life Esports proti LNG, 4. seedy z čínské LPL, která vypadá neskutečně silně a 4. seed z Koreje, kde hraje samozřejmě Chovy a předváděl nám neskutečnou show, hlavně v LCK. Jak se těšíš na celý Worlds a hlavně na tenhle duel? Jo, celkově se těším na Worlds, přece jenom konec dňu máme zase no český komentář, tady už je draft. No je to neuvěřitelné představit si, že máme v playing stage Chovyho proti Tarzanovi, prostě hráči, kteří kdysi hráli na té úplně nejvyšší úrovni, teď se konečně zase vrátili, takže je to super sledovat. No tady už je ten draft a my sledujeme, co vlastně budou ty změny a už vidíme, že oproti třeba EU Masters je to úplně něco jiného. Ok, já jsem si dělal docela rozsáhlý přípravy na světový šampionát a říkal jsem, že pro Chovyho hodně často přijde Irelka a že first pick Irelie bude velmi často tradenutý za Qiyanu nebo podobného čempiona jako je Zed rovnou do jungle. A Tryndamere spolu s Gravesem jsou další hrdinové, který na sideline rozhodně uvidíme. A já jsem říkal, hele, kámo, buď to bude totálně crazy a uvidíme úplný šílenosti, anebo se to zase tolik nezmění. Ale tady jsou ty picky, na který já čekám prostě celý split. Je to Qiyana v jungli pro Tarzana, jednoho podle mě z top 5 junglerů, který na světovém šampionátu uvidíme. A hlavně Chovy se nejspíš dostane na svoji Irelku, na které vypadá fantasticky. A je tam i ten Tryndamere. Máme Tryndamera! Hodně jsme přemýšleli, jestli to Tryndamera nakonec uvidíme, jestli ho neuvidíme. Už víme, že ho uvidíme, minimálně v téhle hře. Možná trošku překvapení je pro mě ta Sejuani, kterou jsem tolik neočekával. Souhlasím. Ale jo, proč ne? Přece jenom máš 2 ADčka na solo linkách, Irelia a Tryndamera. Oba hodně damage, takže pro ně máš tenhle setup se s tím CCčkem, s tou ultimátkou, takže to dává smysl, že se právě Hanwha Life rozhodli vzít Sejuani na svoji jungle pozici. No a potom MFka na druhé straně. Bavili jsme si o tom, jak se bude měnit ten Shampool na pozici AD carry. Já jsem říkal, že bych očekával tuhle MFku, hlavně Lethality MFku. A vidíme, že už v první hře uvidíme ze strany týmu LNG. Je to přesně ten typ šampiona, který podporuje ten čínský styl hraní, ten agresivní styl hraní, protože ona přece jenom je silná víceméně od začátku hry. Takže to dává taky velký smysl. Já jsem viděl ve spoustě tierlistů a podobně v solo queue, že Ziggs je pořád velmi silnou variantou na botlane. Pro Hanwha Life tady vypadá, že by to mohl být klidně jeden z šampionů, který by mohl přijít, ačkoliv Dev, ten je historicky hráč mágů na botlane, ale máš hodně topside orientovaný draft, který je založený na 2 AD hrdinách, jako je Tryndamere a Irelia. Tím to vypadá, že Chovy dokonce dostane toho trendu na midlane, vzhledem tomu, že volí Ghost jako jeden ze svých summonerů, LeBlanc s Azirem, že zatím do banu. Mezitím i Ryze je pryč, takže ta možnost hrát toho AP hrdinu, kteří counterou Tryndamera, tak je také pryč. A jsem zvědavý, co tady přijde. Pořád tě napadá Thresh a Felios, klidně pro Hanwu, ale bylo by to nebo fakt Amumu. Hromadu AD. A nebo Abumu, klidně s tím Dravenem, kteří momentálně slaví obrovský úspěch. Se týče toho solo queue a jo, i ten Ezreal tady klidně nabízí na weak side, vzhledem tomu, že už hraješ takhle silnou top side. Yes. A je tam fakt hromada AD. Jo, na Ezreal, obou stranách. Ale. Ezreal to je prostě devtův šampion, je to přesně ta strategie, kterou Hanwha Life tady chtějí hrát v tomhle zápase, kdy chtějí mít ten weak side na tom botu. No a naparují ho nakonec tedy s Karmou, takže Amumu a v téhle hře zatím neuvidíme. No, tahle botlane očividně se nechce pouštět do žádných velkých fightů. Já jsem docela nadšený, já se strašně těším a opravdu jako Qiyana je za mě jeden z nejzábavnějších hrdinů kompetitivně nasledování, stejně taky Irelka a tolik nových picků, kolik nám tady přichází momentálně do první hry. Já nevím, já se prostě fakt těším. A jako last pick na midlane to nebo bude Gragas. Jestli LNG nevzali Jaxe jako odpověď. A nebo to bude Qiyana na mid. Na Tryndamere. Nakonec. Ačkoliv za mě Qiyana je to flex pick pořád. Ačkoliv teda v jungle mi přijde o hodně silnější. Tak Gragas na midlane opravdu může být odpovědí. A v minulosti tak třeba Faker hrál Olafa do mílý hrdinu na midlane. Třeba do té Irelky, ještě před změnama. Takže já si myslím, že tady právě Jax a Gragas budou mít obrovský value vzhledem k tomu, do kterých hrdinů hrajou. A tady Tryndamere, který ho uvidíme počas turnaje podle mě několikrát, tak bude muset čelit minimálně vždycky jednomu z těchto hrdinů, protože třeba ten Ryze proti němu půjde většinou za mě do banu.
Jo, stoprocentně, a ty drafty, to jsou prostě šílenosti. To je to, na co jsme se těšili a doufali, že se to takhle změní, takže pokud se třeba zapli League of Legends po pár měsících teďka tenhle stream a divíte se, co to je za týmy, proč je tady Tryndamere na midu pro jeden ze dvou celků, kteří momentálně hrajou, tak je to prostě momentálně proto, že ty šampioni jsou opravdu silní a že týmy skutečně usoudili, že se vyplatí okolo těchto šampionů hrát. A díky tomu tady budeme moct mít Tryndamera z Irelii. Na druhé straně je to Qiyana, takže já se hrozně těším na tenhle zápas, jak bude vypadat a hlavně, který z týmu vyhraje, protože přece jenom musíme zmínit, že hraje Hanwha Live proti týmu LNG, což jsou čtvrtý seed z Číny, čtvrtý seed z Koreje, takže řekněme takhle papírově, ty dva nejsilnější regiony a jejich čtvrtí zástupci, od kterých se určitě očekává, že oba budou postupovat do té hlavní fáze, ale tenhle zápas může vyhrát jenom jeden. Hele, řekl bych, že u čínské LPL tak je čtvrtý seed mnohem větší. Bylo spoustu takových rozhovorů, spoustu vlastně takových těch broadcastů, kde se bavili o síle jednotlivých regionů a třeba u LCK tak je to Damwon, velký skok, T1, velký skok a zbytek. Zatímco u čínský LPL, hele, Top eSports, Sunning, Invictus Gaming, to jsou týmy, které vypadaly strašně silně a na světový šampionát se nedokázaly znovu kvalifikovat. Právě. Zatímco LNG po příchodu Tarzana vypadá jako velmi nebezpečný tým a já si myslím, že samozřejmě tady ta storyline je úplně jasná. Je to Chovy proti Tarzanovi. Dva bývalí spoluhráči z týmu Griffin, kteří vlastně byli taková velká naděje, takový jako mladí, vlastně ta mladá krev v Koreji, teď oba tady nastoupí pro sebe v tom play-inu. A já si myslím, že LNG tady budou mít asi trošku navrh, že budou favoritem, ale já budu trošku věřit v toho Chovyho, protože já si myslím, že je fakt zatraceně dobrý. Na druhou stranu Tarzan dostává Qiyanu. A co já jsem měl jako research na celý tenhle ten vlastně turnaj, tak je, že budou vyhrávat silní jungleři, kteří mají velkou prioritu a to se Johnny není. Hanwha tedy volí hraní kolem dvou silných sidelanerů a volí takovou za mě možná 1-3-1. Zatímco, s čímž já jsem takhle úplně nepočítal, že tohle bude ten playstyle, pro který se půjde. Počítal jsem s některýma těma hrdinama, ale tohle nebyl úplně scénář, který já jsem si představoval. Na druhou stranu, tým číslo 2, kterým je tedy LNG Esports, tak volí tu Qiyanu, které já jsem věděl, že to je podle mě čempion, který bude mít 100% pick ban rate, nebo bude minimálně na 95% na celém turnaji. A zvolili kolem toho ten draft, že vlastně mají komfortní matchupy, a ačkoliv to třeba nemusí být úplně pravá linka, pochybuju, že Gragas získá právo do Tryndamera na midlane, tak hlavně přežije a bude mít dobrý setup pro tu Qiyanu. Takže v základě toho, co já jsem očekával, tak LNG vyhráli draft, ale opravdu to, co mají Hanwha Live, to se strašně těžko predikuje, jak to vlastně bude vypadat, protože Tryndamere za mě je hrdina, který by měl být kompetitivně nepoužitelný, ale očividně to bude velká meta. Jak to vidíš ty, Filmy? Jo, zase jsme taky i přemýšleli o tom, jak by mohli vypadat tihle AD šampioni na midu a na topu s napárováním s nějakou AP verzí junglera právě v jungli. A nečekali jsme úplně Sejuani, to je pravda, ale přemýšleli jsme něco jako Diana, Echo, jako po případě i něco třeba i víc carry, takže tohle by vlastně mělo fungovat podobně, jak jsme si sami představovali, ale jak si říkali, to spíše ta druhá věc, kterou jsme čekali. Přece jenom prvně jsou to AD jungleři s prioritou, s velkou sílou a ta Qiyana je rozhodně jeden z nich a je to samozřejmě ještě na Tarzanovi, prostě hrozně velká síla, kterou tady LNG mají. A jak jsi říkal, ten příběh čtvrtého seedu z Koreje a čtvrtého seedu z Číny je prostě úplně něco jiného. Protože zatímco, jak jsi říkal, v té Číně je to hrozně nastakovaný, je tam několik jako dobrých týmů, který klidně mohli být na Worlds, tak v Koreji to směrem k tomu čtvrtému místu už třeba nebylo až tak velké. Ty jsi zmiňoval, že tam Damwon, pak je tam T1 Genji, ale potom to bylo takové nejisté a navíc Hanwha Live neměl úplně nejlepší základní split, oni to potom dohnali v těch playoffs. Čovi to dohnal v playoffs, Čovi to dohnal a je to víceméně one man team, nebo two man team, ještě když Deft má samozřejmě dobrou hru, tak to samozřejmě taky může být hodně solidní carry hráč, ale Čovi je jasná hvězda tohohle korejského celku.
To rozhodně je to opravdu mladý hráč, který se víceméně pokaždé dostává na ten světový šampionát a pokaždé je velká radost ho sledovat, ačkoliv třeba minulý split, tak spolu s Deftem opravdu vytáhli svůj tým z velkých problémů, vypadalo to na docela solidní i run, se týče světového šampionátu. Poté ten přechod právě do týmu Hanwha Live, tak bylo OK, mají znovu Defta a mají znovu Choveho. Ten tým by se asi na Worlds měl dostat, ale v jaké formě a v jaké podobě je na tomhle turnaj uvidíme, to je velká otázka a to stejný se dá říct právě o protižku, kterým je Tarzan, hráč taky z toho Griffin rostru, který vlastně, oni jsou tady tři hráči, pokud se nepletu, Lehen se vlastně nedostal jako jediný a Viper, ten jede právě z EDG, takže taky vlastně jedno z těch největších jmen vlastně. Viper je na tom asi nejlíp, momentálně považován za jednoho z top 3 marksmenů na celém turnaji, řekl bych, že hned za ním bude Gala z týmu RNG, kteří vypadají fakt dobře, ale samozřejmě EDG se rovnají tomu S-tier týmu, zatímco u LNG, anebo Hanwha Live Esports, tady úplně nevíme. Ale když se na to podíváme, tak vlastně LNG by měli jít do skupiny s týmem Fnatic, PSG a Gen.G, protože je to jediná skupina, ve kterým není tým z LPL. A stejně spoustu lidí říká, že tam LNG skončí první. Že až takhle ten tým je silný. A že pořád jako jo, OK, C4 z LPL, ale pořád je to zatraceně LPL. Přesně tak. Je to prostě tým z LPL a těžko se to takhle predikuje. Ale je to skupina, která zaprvé nemá ostatní čínský celky, co je vlastně pro LNG velká výhoda, že nemusí hrát právě proti svým třem spolutýmům ze své ligy. A zároveň tam nemají Damwon, což jsou společně s těmi ostatními čínskými celky těmi největšími favority na vítězství. Já si myslím, že třeba T1 už jsou jako level níž za Damwonem, že určitě LNG by z nich nebyli až tak vystrašení, kdyby ve skupině měli. Za mě jsou T1 šestý nejsilnější tým po prvních třech LPL, po Damwonu a po Mad Lions. Myslím si, že první by měli být za mě teda FPX, že jo? Druzí Damwon, třetí EDG, čtvrtí RNG, pátí Mad Lions, šestí jsou poté T1. Takhle to já mám asi rozdělený přibližně. A kde máš třeba Gen.G, protože osmí. Přece jenom Gen.G jsou druhý seed skorej. Sedmý mám PSG, osmý mám Gen.G, devátý mám Fnatic, desátý mám LNG. Máš to krásně rozdělený teda. Dneska jsem ti to posílal, dokonce myslím ten obrázek, jak to mám rozdělený. Já jsem ho nedostal, ale určitě se na něj potom podívám, vezmu si inspiraci. Já jsem to teďka vyjmenoval. Já jsem to takhle úplně neřešil, se přiznám, jakože přímo pozice všech jednotlivých týmů. Mám svoji top 4, kterou vidím jako největší favority na vítězství, a to jsou zmiňované tři čínské celky, jeden korejský celek. To je teď ale už jedno, protože se konečně budeme moci vrhnout do té první hry v roce 2021, po třech letech konečně, zase s českým komentářem. A tady to je, začínáme rovnou bangrem, kdy hraje korejský tým Hanwha Live proti týmu LNG z Číny. A myslím si, že jsme se shodli nakonec, že oba trošku favorizujeme tým LNG. Co to je za start? Triple Retribution Bean. Okay, ale já úplně nevím, co fakt očekávat od toho Tryndamera. Já jsem koukal na spoustu solo queue her. Řekl bych, že tolik, kolik jsem nakoukal Kaydra na jeho Tracking the Pros, tak tolik jsem nenakoukal v životě u žádného streamera za 21 let mýho života. Jo. Jako za poslední dva týdny, kolik já jsem strávil na League of Legends, i vzhledem tomu, že jsem byl ve škole, tak i ve škole jsem koukal na LoLko, tak opravdu to teď bylo hromada, ale na to tady nemera. Já se těším neskutečně, Davče už se nám tady vzadu směje a kroutí hlavou. No, bude to rozhodně zábava a já si teda myslím, ještě jednou, že ta Kiana bude tak strašně silný pick, že to LNG nakonec zvládnou. Ale nechci podcenit toho Tryndamera, protože něco jiného je koukat na to v solo queue s velkým winratem, kdy si to prostě Chovy vlastně klidně i doinbí a podobně Showmaker krají na chleba, protože hrajou proti třeba nějakým, že jo, samozřejmě než se dostanou na to Challenger Elo, tak hráli třeba proti nějakým těm Master Tierům, Grandmasterům, tak tam je jasný, že ten winrate mít budou, ale jak to bude vypadat na celý té stage, jak to bude vypadat kompetitivně, to já fakt nevím, takže Chovy proti Iconovi na midlane, let's go. Přece jenom Icon tady asi bude mít trošku jinou práci, než by měl vyloženě tahat z pozice midlanera, bude spíš držet Chovyho pod kontrolou. Chovy, jak vidíme, má ten regen build v uvozovkách a má i grasp,
Takže to je jasně vidět, o co tady čovímu jde. Let's go. OK, ono vlastně, když tohle i ten prodáš, tak tam nestrácíš tolik goldu. Takže ono je to docela gold efficiency, otázka je, pro který item půjde jako první. Jestli to bude rovnou třeba Galeforce, Krakenslayer, nebo jedna tady z těch jiných variant. Zase je možná i Gordrinker možnost. Gordrinker, nebo Sanderer třeba, jo, já nevím. Právě, jako vidíme. Máme Tryndamera konečně po dlouhé době zase v proplay a vlastně úplně nemůžeme 100% říct, co od něj můžeme očekávat, ale rozhodně se těšíme na to, co Chovy předvede, protože Chovy je neskutečný hráč a Tryndamer je neuvěřitelně zajímavý pick a já se fakt hrozně těším na Chovyho, co ukáže v téhle hře. Je to tak, tak vy nám dejte samozřejmě vědět teď do chatu a teď momentálně vám běží anketka, takže klidně zahlasujte, kterému z těchto týmů fandíte. O něco víc, jestli je to Tarzan z LNG, anebo Chovy, anebo Hanwha Live Esports, řekl bych, že oba tihle borci, včetně Defta, tak mají za sebou obrovskou fanouškovskou základnu, řekl bych, že možná Deft o něco větší spolu s Chovym, než bude mít samotný Tarzan, ale opravdu tenhle jungler si kredit zaslouží za celou jeho, ne zas tak dlouhou kariéru. Il zatím mezi tím tlačí na Morgna, to je Irelka proti Jaxovi. Jax chtěl být relativně v pohodě, ale samozřejmě Irel je hlavně ten all-in champion, kde ona profituje z toho Vanguard's Edge, kde zresetuje třikrát Blazer, což je její Qčko, a s těma stackama. Potom je velmi silná v jedné jedničce, s tím, co Jax ten hodně profituje naopak z Counter-Strike, kde může blokovat většinu toho AD poškození autoataku. Jo, zatím to vypadá, že ten top lane minimálně takhle na začátku jde trošku pro Ila. Zatímco ty ostatní linky, jak midlane, tak trošku možná překvapivě i botlane, ale Devs s Vistou mají double range matchup, takže se to možná dalo očekávat. Mají teďka pressure na botu, takže okolo toho by určitě Hanwha mohla hrát Ill. Teďka si musí dávat pozor, protože Morgan už je po backu. Má už nakoupené itemy, zatímco Ill se musí vrátit co nejrychleji na linku pomocí svého teleportu, protože se mu tady budou pálit minioni, takhle už přijde o kanon, takže to jsou nějaké goldy, které teďka Morgan denyenu svému enemy na topu. Je to nějaká maličká výhoda. Mě by ale nejvíc zajímalo, kdy konečně Tarzan ukáže nějaký gang, kdy uvidíme nějakou pořádnou akci, protože to je, proč jsme tady. Tarzan je spatřený na Vardě, takže z tohohle asi vůbec nic nebude. Deft o tomhle ví, navíc je tam velká vlna minionů, to tohle by se nikdy LNG nemohli pustit. Takže na akci si ještě budeme muset nějakou chvíli počkat. Kiana má tu výhodu, že může hrát hodně na sebe, brát hromadu zdrojů, ale Willer zatím vypadá, že klírovat zvládá se zvyšovány stejně rychle jako Tarzan se svojí Kianou. Nejsilnější samozřejmě fáze přichází pro Tarzana, on hraje Conqueror. Yep. To je jedna z věcí, kterou chci zmínit, přichází z jeho ultimátku. Kiana je vlastně asasín, který má paradoxně neúplně, ona má silnou 1v1, že někoho vymaže, počkej, teď ale musíme na chvíli přestat, protože Willer tady hledá svůj první gank na top lane dřív, než právě Tarzan flashnutí dopředu na Ayla. Ten ale s pomocí flash zatím utíká do bezpečí a Willer nebyl schopný nastakovat svoji pasivku. Takže Ayl tohle zvládá, kdo je v problémech, je Deft, na tom tíká Ignite, flash a heal. On nakonec zvládne ale ubránit. Ale je to flash dolů, z teďka z Defta, tohle by Chovy měl přežít úplně v pohodě. V nejhorším má vždycky k dispozici svoji ultimátku. Takže tenhle Tryndamer je prostě OK a v pohodě. Každopádně tedy nějaké úvodní akce, zatímco Willer byl na topu a skoro usmrtil Ayla. Na druhou stranu to zkoušel Tarzan, tohle na Icona nikdy nevinde, ten to ještě zkouší otočit do Chovyho. Nezvládl ho hodit úplně pod věž, takže Chovy mohl podržet svoji ultimátku a zatím tedy pokračujeme v téhle hře bez killu. Přestože Tarzan teďka nahání Chovyho, ale myslím si, že se k němu úplně nedostane, spokojí se s tímto krabem, Willer na průci života bude muset tenhle mini objektiv opustit. Tak, no, zpátky k té Kianě. Tarzan, právě paradoxně, je to Kiana, která může dát klidně, dejme tomu pentakill, nebo zabít rovnou tři hráče pomocí své ultimátky Supreme Display of Talent, kdy pohodíš jednoho z hráčů na zeď, poté se kolem té zdi udělá takový krásný kolečko a dá to s tou nahromadu poškození úplně všem hráčům. Ani nemusí hráče pohodit. Vlastně nemusí, no, to stačí hodit jenom tak. Ty můžeš jenom přijít ke zdi, hodit do ní svoji obruč a na druhé straně. Tě to většinou trefí, ono je to docela těžký, to kolikrát jako kontrolovat, kdy tě to trefí, kdy ne. Zrovna jako Kiana, ačkoliv to je jeden z mých nejoblíbenějších čempionů na sledování, tak jako na zahrání úplně ne. Snažil jsem se otestovat, jak vlastně ten čempion funguje, ale nebylo to úplně úspěšný. Takže... Podobně jako tenhle gank, protože ta Varda sice už vypršela,
Ale Tarzan nás patřila, takže Morgan tady může hrát extrémně defenzivně. Tak. Ani trošku se na Ayla nevysune. A téměř jistě přežije. Tarzan už to peknul. Jde vidět, že má nějakou malou výhodu. Na CSK je mírně napřed na tom tempu. A vypadá to, že Tarzan taky bude stavět Gordrinker. Je to ten build s Conquerorem, že jo? Prostě sustain víc než jenom ten burst. To dává smysl, je to něco, co očekáváme i od Chobiho, ten už má taky svůj Stride Breaker, takže i ten asi půjde právě pro Gordrinker. Je to něco, co jsem slyšel, že takhle bude vypadat tahle AD meta, je to třeba něco, co bychom od Tryndamera takhle z našich solo queue zkušeností nečekali, ale je to prostě tak, jak tenhle šampion se teďka rozhodl, že bude vypadat. Jo, přesně tak, samozřejmě ten Gordrinker je teďka jeden z nejsilnějších itémů. Ono vlastně ve chvíli, třeba přirovnám toho k čempionovi, jako je Jarvan. Když můžeš postavit Goldrinkera z Terax Gage, tak najednou z čempiona, který vypadal průměrně, třeba i v solo queue, tak tež ten Tryndamere tak je neskutečně silná carry mašina, která skočí dopředu, nic se nezabije a máš hromadu poškození. Takže řekl bych, že to bude ten Goldrinker z Terax build, a potom si můžeš víceméně vybrat na základě toho, co je proti tobě, jestli třeba postavíš Death Zen, Guardian Angel, Dev, ty ale teď možná v problémech, dobrý root, ale přichází ještě od Visty. Dev používá svůj Arcane Shift a tady je ta Supreme Display of Talent. Vandy ještě skáče dopředu s minimem životů, zvládá utíct. A je to nakonec Tarzan, který se svojí Kianou dostává First Blood. No bylo to neskutečně těsný, protože Dev ještě dostal ze sebe ultimátku, která ubrala Vandy mu hromadu životů a i přes ten Tarošot nakonec tenhle Rakan přežil, protože Vistovo kvěčko potom těsně nezasáhlo právě tohle Rakana, ale to mohlo být za jeden za jednoho, každopádně Tarzan je ten, který získává a ten First Blood v této hře a 100% je to ten hráč, kterého bychom chtěli vidět sbírat tyto první killy. Wheeler mezi tím na druhé straně, ale sebral alespoň prvního Heralda. A všichni víme, že ten první Herald může být hodně velký objektiv, že s pomocí tohle Heralda se dá vzít nejen ty dva pláty, ale dá se vzít i první věž, pokud někde už ty pláty jsou zničené, vidíme, že na botu. Anvalaf jeden plát získala na ostatních linkách tomu, tak zatím není, ale samozřejmě za pomocí toho Heralda vzít dva, tři pláty je úplně jednoduché jako nic. Přesně tak, Herald kolikrát pomáhá právě snowballet early game. Vista už pomáhá Čevemu také zapušovat midlane, získat Prio a Anvalaf eSport se vydají směrem k Drakovi, to by měli získat, vzhledem k tomu, že Tarzan se momentálně nachází ze svojí topside, takže více neutrálních objektivů jde právě pro Hanvu, která trošku líp kontroluje mapu, je tam 7 kill, hlavně v té jungli pro Tarzana, se ještě koukám, kde je zbytek těch gold leadů 400, poté i gold lead pro Defta, takže Anvalaf eSport nic nestrácí, ačkoliv Tarzan je teda ahead. A otázku zůstává, jestli ta Kiana bude opravdu tou carry mašinou. Gordrinker jde i pro Tarzana tedy. Jo. Takže to nebude úplně taková ta tradiční assassin Kiana, ačkoliv Conqueror se... Jo, není tam electrocute, takže s tím dá víceméně počítat. Teda jak vypadá teamfightící Kiana, to opravdu nevím. Hele, asi uvidíme v této hře, uvidíme potom i na druhé straně, jak bude vypadat Chovy s tímhle itemem. Ale jak říkáme, je to prostě teďka ta meta, je třeba takový talon v té jungle, pokud ho v tomhle turnaji uvidíme, co bychom klidně mohli. Myslím, že určitě. Nevím, jestli Zed staví Gordrinker, ale vím, ne, že Talon. Zed určitě ne. Že Talon staví Gordrinker, takže funguje podobně jako právě Kiana. Ten Zed je trošku ještě jiný případ, to se samozřejmě těšíme, až ho uvidíme, pokud ho uvidíme na světovém šampionátu. Každopádně Morgan na topu vypadá hodně solidně. Čově na midu zatím je prostě jenom střežený iconem, tam se nic zajímavého neděje, no a teďka Jel si bude muset dávat pozor. Tady máme ten Olin, který přichází od Morgana, otázka je tady ještě, ale Glacial Prison netrefená. Jel tak na milimetry se teď vyhývá diveu, který Willer nedokáže už komitnout, ale máme tady rovnou teleport. Tohle icon, který se připojí do teamfightu. Z toho se Dev nejspíš nebude mít tak dostat, ale bacha, Icon ještě poazuje oba hráče z Hanvy. Zerem k sobě, to je ale úplně jedno, protože i Light si připíše jeden z dvou killů, který teď LNG dokážou vytvořit na botlane. Co z toho ale Hanva vytříská? Jaké pláty? Ajajaj. Tarzan netrefil svoji ultimátku, která by stejně asi úplně moc nezměnil, on chtěl jenom zastavit ten push. Ten je stejně zastaven, Ale si musí dát hodně velký pozor, musí dokonce i do flashe, aby ho Morgan nezabil, takže Willer teď nejenom, že díky tomu ganku získal teďka flash z Ayla, takhle nepřímo, ale zároveň získal ty pláty z midu, takže ty dva killy, které Hanva ztratila na botu, jo, ty jsou smolný, každopádně to není úplně ta největší tragédie.
Přesně tak, Tarzan teď tady bude motat kolem topside, Morgan musí jít rovnou do báze, ale tlak na top lane je něco, co je velmi dobrý pro tým Hanvi, akorát je trošku škoda, že Veller zkusil dva genky na top lane a dva genky mu úplně nevyšly, ačkoliv tady byl aspoň spálený ten flash, tak Jax je pořád relativně v pohodě a LNG dokážou trestat botlane. Tohle je Miss Fortune, která třeba nejde tolik vidět, ale pomalu a jistě se nám bude dostávat. A ty své klíčový itemy, ačkoliv Deft, celou dobu tlačí. Yep. Je to i tím support matchupem. Má nějakou malou CS výhodu, tak Miss Fortune není vůbec potrestaná. Víceméně je v pohodě, má tam ten kill k dobru. Takže na goldy dokonce Light vede. To je problém. To je hrozně dobrá zpráva pro LNG, protože to tak úplně nevypadalo. Dokonce LNG teďka vedou o nějakou tu tisícovku, což je dobrý začátek. A ten play na tom botu byl přizpůsoben tomu, že tam byla skvělá Varda, že Icon měl svůj teleport, že s tím Deft a Vista úplně nepočítali, protože i přesto, že tam už byl tlak na Tarzana, tak asi si nemysleli, že tam přijde i tlak od Midaře, týmu LNG. Ten ale stejně potom přišel. No, ty dva killy byly fakt hodně pěkný a hodně důležitý pro LNG, protože najednou oni mají okolo čeho hrát. Light už má dokončený svůj mytický item, má svůj Gale Forceu. Ta MF bude hrozně moc bolet. Teď bych se možná trošku bál pro LNG, že ten top lane, jestli nebude pokračovat ještě hůř a hůř pro Morgana, nebo na druhou stranu pro Ayla, že Morgan nebude porážet tohle Jaxe, protože ten už má dostavený svůj Goldrinker. Takže i Morgan teďka rushuje tenhle mytický item, takže máme tři Goldrinkery v téhle hře. Je tam hodně mílý hrdinů, takže tam prostě fakt není třeba, aby šel třeba pro shieldbou, což je ta druhá varianta, kterou vlastně RLK někdy může i volet, ale já říkám, ten Goldrinker je teďka tak neskutečně silný, že tak vlastně IKEA ho staví, takže proč ne, Tarzan má tam dokonce Kindle Gem, tak dobrou, co z toho bude, Black Cleaver třeba? Na Black Cleaver se nabízí. Nebo rovnou Sterak se z toho nestaví, že jo? Jako Black Cleaver nezní vůbec hrozně, jako item sám o sobě, jak vypadá na Kyani, to si úplně nejsem jistý. Každopádně se uvidí, co z toho Tarzan vymyslí, tak je to možnost, že Tarzan koupil prostě ten Kindle Gem jenom na nějaké životy a na tu cooldown redakci, co s ní bude řešit později, protože samozřejmě ten Power Spike by se nabízel na těch dvou itemech. S tím Starakem teď ale další gang najela. No jo, hnedka trefený reset, Morgan používá si Blazer Chalicerem pryč. Tarzan chtěl najít Velera, ale ten si přeskočí svoji zeď. Čovi už se připojuje spolu s Vistou, ani jeden z Marksinů tady není, Deft nemá ani Trušel baráž, takže se nepřipojí. Bachala na ty trady od Morgana do Ayla. Morgan tlačí Ayla na polovině životu a Morgan má stále svůj Vanguard's Edge. Tohle klidně může být ten nástroj a ta výhoda, si kterou Hanva Life vytlačí tým LNG pryč. Měli by si tím i otevřít klidně tu tier 1 na mid lane, získat first break goldy, protože tohle je druhý herald, který Hanva získává opravdu ty neutrální objektivy. Něco se daří kontrolovat velmi dobře. LNG zatím ve vedení na killy 3-0. A Fildo, já mám takovou otázku, jak to zatím na tebe celý působí? Je to třeba pomalejší, než čekal? Je to 100% pomalejší, je 15. minuta. Máme Kianu na straně LNG, máme čínský celek, že jo, na červené straně. Každopádně je to pomalejší, je to ještě s těma pikama, které máme, pomalejší, než bychom čekali. Ale to zase může potom naznačovat, že se to rozjede v té midfázi. Přece jenom oba týmy si rozdělili po jednom draka. Hanva Life měli dva heraldy, kterými vyrovnávají ty goly, které ztratili na těch killech. No nic, budeme mít Ocean Soul v téhle hře, takže dost možná nás budou čekat zajímavé fighty právě okolo tohohle objektivu, na to bych se opravdu hodně těšil. Každopádně jsem zvědav, jak budou vypadat ty teamfighty, protože Tryndamere v teamfightech, to jsme na proplay neviděli snad nikdy. Protože Tryndamera, když se hrál naposledy, tak se hrál jako Spitpusher, že jo? Já jsem to byla ta jeho hlavní síla. Ale já úplně, jo. To je těžký, podle mě je to 1-3-1 pro Hanva Life eSports, kteří budou chtít tlačit na sidelines a prostě pushovat s tím, že Ezreal s Karmou jsou úplně v pohodě a budou se bránit právě na midu. Nebo případně tam, kde zrovna nebudou dva jejich sidelineři, dá se to z toho udělat i 1-4, vzhledem k tomu, že Morgan se svojí RL-kou bude dost silný v teamfightech, ale podle mě tady Tryndamerova úloha nebude úplně teamfightit a pokud jo,
tak to je to, co mě zajímá opravdu nejvíc, protože mě zajímalo, jak Tryndamere bude vypadat v teamfightech a jestli to bude plnit nejen tu roli toho speedpushera, nebo i jinou. A to bude důvod, proč ho týmy tedy tolik budou hrát. S tímto odpověď tady úplně není a jsem rád, že to vypadá, že to Worldsmeta bude hodně orientovaná kolem midgame. Řekl bych, že to je asi úplně ten nejlepší možný formát, když vlastně nejde tolik o early game, to je dost důležitá late game, možná jsou ty velký teamfighty, ale není to samozřejmě každou hru Lulu, Kog'Maw, Sejuani proti Zakovi, proti dalším tankům, ale to je takový jako, že mid game, to bude velmi důležitá a budou tam ty hodně ty skirmiše, takže na to já se těším, pokud to teda přijde. Aha, a budeme tady dalších 20 minut bez killu, protože opravdu za chvíli nám bude začínat 18. minuta, 19. minuta hry a máme zatím po 3 killech, takže za mě taky dost pomalý, už jsem souvlá k tomu, takže nějaký boje od draky dost pravděpodobný. Vzhledem tomu, kolik mílých hrdinů je na obou stranách, už jsem souvlá. Má obrovský value, kdy přijde další teamfight. Přece jenom ten druhý drak není pro týmy úplně až tak zajímavý. Takže se může stát, že ještě si pár minut na ten opravdu explozivní teamfight počkáme. Zase na druhou stranu je možné, že se dostaneme k teamfightu i v nějaké neúplně čekané situaci. Přece jenom stačí, aby se jeden z týmu rozhodl, že prostě půjde jen druhý tam byl, druhý tým tam byl v dostatečných počtech, aby odpovídal, aby si myslel, že může odpovídat. Ten teamfight se může rozjet kdykoliv. A mě by docela zajímalo, co si myslíš, který tým více benefituje to, že ta hra je teďka taková pomalejší, protože vidíme na straně Hanwha Live Ezreala, který obecně chce dostat na dva itemy. Zase na druhou stranu úplně si nejsem jistý, co si mám myslet, co se k scalingu týče o šampionech, jako je Tryndamere, jako je Qiyana. Skill je dobře, Tryndamere skill je hodně dobře, ale problém je, že nemá ten setup, problém je, že je to furt Tryndamere, že jo. Takže ono je jako... To je jako kdybys postavil za mě Tryndamere třeba proti Irelce, tak jako v solo queue dá Tryndamere za mě velký outskill. Ale kompetitivně dá Irelka větší outskill. Netrefená Supreme Display of Talent. Vesta používá velmi dobrý flash, který traduje za Tarzanův. Takže tohle bylo super. Ale takže za mě já bych řekl Irelku, protože má potom lepší teamfighty a má větší value pro svůj tým. Na druhou stranu na Defta bude velmi těžký se dostat. A nemyslím si, že Miss Fortune tady má tak velkou hodnotu. Takže možná trochu víc bude vyhovovat týmu Hanwha Live. Ačkoliv na druhé straně je zase Gragas, který itemizuje do AP, takže tam zase může chybět ten AD damage a je to fakt hodně, tady fakt hodně faktorů. Já bych řekl, že Ocean Soula rozhodne, dodá ten větší outscale, ale bez těch draků tak o trochu málo a jenom kvůli Ezreelovi, který ačkoliv má 0-2, to bude velmi těžký na zabití a až bude mít Serildu, tak bude velmi dobře kajtovat celý enemy team, tak říkám, že jsou to Hanwha Live eSports, ale je to třeba 52-48. Přece jenom zatím je to daleko, zatím tam ještě nejsme. No a bavili jsme se o tom, jaký build Chovy půjde, vidíme, že to nebude úplně sterak, že to místo toho bude mnohem víc crit oriented, mnohem víc damage oriented build od Chovyho, co se nám samozřejmě líbí, to je samozřejmě to, co chceme vidět. Ten Gordrinker tam jenom proto, že to je prostě broken item, že je fightika fakt tak silný. A že to musí stavit většina milých šampionů. Znovu další teleport od Icona směrem na bot, tentokrát je tam Morgan v problémech. No jo, tohle je Morgan, který je odchycený, tohle z toby Jarelka úplně solo neměla zvládnout, už tady ale běží zbytek týmu, jo. Nakonec to zvládá umlátit a Tarzan tady používá velkou Supreme Display of Talent. Dva hráči najednou dostávají stun, ale Hanwha Live eSports jsou připraveni dál bojovat. Chovy zapíná svoji nesmrtelnost a tohle je Tryndamere, který začíná teamfightit. Hanwha Live z tohohle teda získávají trade 2-1 a ještě Tarzan tady v invizu zkusí najít Defta. Tohle ale není Assassin, tohle je Bruiser. Qiyana, která nemůže proti trojici hráčů vůbec nic udělat a tady máme odpověď na to, jestli je Tryndamere dobrý. Pokud dostane takovejhle setup, tak já říkám, že jo. A Hanwha Live tady teď vyhrávají důležitý teamfight a získávají Drakea. Jo, přesně proto je tam ta Sejuani, aby pomohla Tryndamerovi v těch teamfightech se prosadit. A vypadalo to fakt dobře. Tady ještě jednou uvidíme tenhle teamfight. Na začátku je tahle jedna jednička, kterou nakonec vyhraje Ale, dokonce bez pomoci Icona, takže to zvládne sám. No ale potom Ale prostě nemá životy, nemůže úplně pomoct zbytku svému týmu, aby se připojil. Navíc i tahle ultimátka od Lighta není úplně 100%, nedá úplně nejvíc damage. No jakmile ji Light takhle použije, tak už to může rozjít Chovy, může to rozjíždět z dev z boku.
ani tak taky učinili. Light zemřel jako první, to je velký problém pro LNG. No a potom to opravdu bylo jenom o tom utíkat. Zaplatili za to svými životy ještě Icon a potom samozřejmě i Tarzan. Takže 3 killy, jak jsme říkali, pro Hanful Life. Pouze za jednoho. Navíc ještě odnesou druhého draka, takže mají lépe chlápnuto k té soule. No a Hanval Life vypadá opravdu slušně, tímhle ještě vyrovnali ten gold lead. Je trošku ztráceli, teď dokonce je o 500 vedou. To já doufám, jsem dal v tip lize právě Čověho. Já si myslím, že jo, doufám v to, protože já jsem říkal, že LNG jsou silnějším týmem. Hodil jsem na mě dokonce bodíky na Twitchi, ale mám tam Čověho v tip lize, pokud se nepletu, protože jsem si řekl, že Čově je prostě smurf. Vede o 1600 nad Gragasem, což samozřejmě asi dává smysl, takhle by ten matchup za mě asi měl vypadat. Že Gragas právě dělá ten důležitý setup, dělá prostor pro svůj tým, ale zatím ten prostor není úplně využitý. Hanval Life tedy teď mají jaký to malinký momentum k dobru. Dvou itemovej deft začne být velký problém, hlavně na 4 itemech. Ezreal bude mít Serildu, bude mít Frozen Heart a kdo ho pak bude zabíjet? Jo, přesně tak, Deft bude mít ten troj itemový power spike a je to ta silná fáze Ezreal, o které jsme mluvili několikrát, když se hrával například na EU Masters, ten nám tady zatím setrvává v téhle dost bláznivé metě, ale to je právě tím, že Deft je jeden z nejlepších hráčů Ezreala na světě, takže to je ten očekávaný pick. No a zároveň už je teďka spawnutý i Baron, a už nějaký skoro 4 minuty. Což potenciálně by mohl být nějaký začátek pro Hanful Life, kteří teďka diktují tempo Teleri, kteří opravdu mají velkou výhodu a jsou na tom fakt dobře. A pro LNG to nevypadá úplně dobře, oni musí najít nějakou dobrou ultimátku od Tarzana, ideálně. Je to Tarzan. Kterou potom naváže Ivendi a aby to Light projel svojí ultimátkou. To je prostě ta vykondice, kterou teďka LNG mají, ale zase na druhou stranu, jak chceš chytit někoho jako je Ezreal? To je prostě hrozně safe šampion. Je to těžký, Čovi zapne svoji nesmrtelnost, ale pořád ono, pokud vybejtíš spoustu těch cooldownů defenzivně, hlavně Čovyho ultimátka, to je cooldown, který, a teď už jsem na to docela přišel, proč se hraje ten Tryndamere, ono když máš fakt dobrý setup a používáš svoji ultimátku proaktivně dopředu a máš tam Sejuani, máš tam Vanguard od Jarelky, máš tam hromadu pouku a máš tam movement speed od Visty, tak je to velmi dobrý, ale ve chvíli, co je Tryndamere trošku pozadu, a musíš používat svoji ultimátku defenzivně, tak tvůj tým podle mě nemůže vyhrát. Takže ty musíš být týmem, který bude iniciovat do svých soupeřů. Yep. A bude to docela těžký, protože je tam ten Gragas, který může odhodit tu první iniciaci, může dát solidní disengage se svojí explosive cast, to stejný Tarzan. Supreme Display of Talent se samozřejmě dá trošku používat nejen úplně agresivně, ale i defenzivně, že odhodíš jednoho z hráčů klidně do zdi. Tím dáš stun a dokážeš vymazat. Jeden z těch targetů, takže já si myslím, že pořád LNG mají hromadu nástrojů, jak se ubránit, ale je to Čovi a má tam po boku Sejuani, takže já věřím, že to Čovi nejspíš zvládne, protože za tím hraje výborně. Je to super pro Hanwoo, navíc oni mají možnosti jako podobně jako v tom minulém teamfightu to vypadalo, vybejtit některé ty ultimátky a potom se vrhnout směrem k enemy týmu, když už úplně nemají možnost, co by LNG mohli vymyslet. No teď Hanva Live začíná Barona, ale nakonec zastupují, protože přece jenom je ještě docela brzo, je to poměrně riskantní, chtějí najít nějaký teamfight. Light si musí dávat pozor, protože na ní naskakuje Čovi a Light prostě není v dobré pozici. No jo, Čovi jede level 16, Tryndamere najednou zapíná svoji ultimátku a začíná to tady řezat. Supreme Display of Talent, to bylo to defenzivní použití, který já jsem nevím, jestli chtěl vidět, protože LNG stejně ztrácí Lighta. A Čovi, který inicioval tenhle ten teamfight, tak se dokázal nalepit na nepřátelský keríčko a by the way, Miss Fortune, pokud něco fakt nemá ráda, tak jsou to čempioni jako v Tryndamere. Takže se ti prostě nalepí na hlavu a co chceš dělat? Miss Fortune zrovna. To je čempion, který nemá žádný dash, který se nemá jak bránit proti Čovimu na mid lane. A potom je tam ještě ten rozdíl samozřejmě na expy, kdy Čovim má level 16, odchycený deft, znamená slušný shutdown. Tady se Dev trošku zapomněl, měl heal, měl flash navíc. A tady by úplně neměl. LNG by z tohohle tady měli získat draka číslo 4 a ta Ocean Soul vypadá, že bude zatraceně daleko v tomhle zápase. Je to tak, ten finální drak se nám ještě takhle více a více vzdaluje. Dev teďka 100% udělal pochybení na midu.
Dalo by se říct, že je velké, protože přijdou nejenom o ten tučný shutdown, ale teďka i o toho draka. Zase na druhou stranu nepřijdou o nic jiného, co by je úplně mohlo vadit. Můžeme si všimnout, že tam je Black Cleaver na Kianě. Je pravda, že je to zvláštní item na Kianu, zase je to Bruiser item. Ale bavili jsme se o tom na začátku. Máme Bruiser Kianu, navíc ten Shred Armoru prostě bude pomáhat šampionům, jako je MFK a jako je Jax. Takže i díky tomuhle Tarzan může jít pro tenhle item. Podle mě to chytrý. Vypadá to podle mě OK. Když se podíváš na Hanwha Live eSport Draft, tak je tam Melee Bruiser hrdina, je tam tank v jungli, který je Melee, je tam další takový Bruiser Tryndamere a je tam Karma s Ezreelem. Tohle není hra, kde chceš hrát Electrocute a kde chceš itemizovat do Letality. V životě bys nedokázal zabít trojici celou tu topside s Letality buildem a Electrocutem na defta a vystup bude strašně těžký se dostat v těch teamfightech, takže podle mě tohle možná nebude úplně tradiční build, který budeme od Kiany vídat a věřím, že Kianu budeme vídat hodně často, ale ve chvíli, co budou upeknutí čempioni, jako mají Hanwha Live eSports, a nebudeš mít úplně jako ready Electrocute a budeš hrát do těch Bruiserů, do tanků a do hodně safe botlinky, tak uvidíme Gordrink Kianu a řeknu, že to fakt velmi chytrý nákup od Tarzana. Ale já chci vidět, aby fungoval, protože zatím to úplně nevypadá. Je těžký si představit s tím, jak se zatím tahle hra vyvíjela, že by to čím víc dole tu půjde. Vypadalo lépe pro tým LNG, protože přece jenom Chovy už má tři itemy. Stejně tak Deft má tři itemy, je to prostě ten Ezreal, navíc je tam ta extra tankiness, kterou úplně LNG nemají teď fandy, musí osvícený. Skákat hodně do bezpečí, Chovy je sice follow-upoval za ním, ale úplně se to nemůže dovolit jít hlouběji. Každopádně hra je pořád vyrovnaná, pořád je to pouze o tisícovku, takže budou rozhodovat ty fightící schopnosti jednotlivých týmů a jo, ale brzo si myslím, že se uvidí nějaký ten teamfight okolo toho Barna, protože už je 30. minuta. Tak, Chovy si koupil svůj krásný třetí item, vlastně je to item, který se dá hrát snad jenom na Tryndamera a Kog'Mava. Na Lužda. Teď ale bacho, Biller je tady instantně odchycený, teď to tady vychází velmi dobře, LNG se pouští dopředu, Ale. Tady zóní tři hráče, Chovy hledá teamfight, hledá dobrou pozici, popuje svůj Ghost, má stále svoji ultimátku. Je to Icon, který ale odhodí tým Hanwhy a Chovy je tady najednou teď sám. S flashem a svojí ultimátku a neskutečným movement speedem, tady Chovy tancuje a LNG sice odchytli nepřátelského junglera, ale Hanwha tady koupila dost času, no to aby LNG nemohli dál pokračovat. A hlavně vybejtili čtyři ultimátky, což... Víceméně, pokud nepadli ani dva hráči na míň jak polovinu životu, nebo nepadli aspoň dva killy, tak LNG z tohle nemají co dál vytřískat. Jeden kill k dobru je skvělej, ale je to pořád jenom jeden kill. Je to problém, protože to byl skvělej odchyt na Willera, který se tam prostě zapomněl. Počkej. Tohle Hanwha nemůže začít. Tohle... To začínají bez junglera dokonce. No a Tarzan je nic netuší, Tarzan neví, takže LNG tam budou poměrně pozdě. Ale má teleport, takže se může připojit. Čovi takhle ztratí, jak teď už je to jasný. Je ale Willer. Teď už je to hodně jasný. Riskantní. Willer je dost blízko na to, aby už to je? Stihl dokonce. Každopádně LNG tam jsou v pozici na to, aby tohle mohli kontestit. 4000. Nás by měl čekat teamfight, protože tenhle Baron je hodně nebezpečný. Tohle je Tarzan a tady máme otevření teamfightu Evandy. Hned padá dev, sbírá kill, ale Supreme Display of Talent. Chytá se tu na tři hráče, LNG teď musí flashovat a musí utíkat směrem pryč. Chybí tady jakoby poškození pro čínský celek, který se nedokáže dostat na ty důležitý keríčka. To je přesně ono. Na defta se nikdo nedostane. Chovy, ten nejde zabít, protože je nesmrtelný. A Morgan, to je neskutečně silná Bruiser Irelka, která má 300 CS, má Sterak a má Goldrinker. Sejuani, o tý ani nemusím snad mluvit. Yep. LNG chybí prostě poškození. Hmm. Je to poměrně zajímavý, protože teďka zase na druhou stranu Hanwha vyhrála teamfight, získala jeden kill, ale nebyli schopni z toho vytřískat víc, takže asi ještě budeme nějakou chvíli čekat. Každopádně, tahle hra je hodně napínavá. Můžeme vidět třeba, že Icon postavil Hextech Purifier na full AP Gragase, protože LNG prostě potřebují co nejvíc healing redakcí, co můžou v téhle hře dostat. Tohle to je zrovna v pohodě, mně se spíš jako otazníček je ten Rabadon, jo, jako druhý item na Gragase. To prostě hromada poškození. Tady už je ten teamfight, zemřel jeden hráč, Chovy kupuje spoustu času přes svoji ultimátku. Tarzan musel takhle flashem do bezpečí. No ale Chovy potom nemá životy, nemůže podpořit svůj tým, takže Baron se ze strany Hanwha Live nekonal. Teď Chovy ale jde dozadu, je spatřený na téhle Vision Wardě. Dozadu mu teďka jde Icon, no a Chovy si musí dát pozor. Už,
To je kravina, ten champ. No navíc, že jo, jak má ten svůj třetí item, tak Ivory Quickblade, tak mu to snižuje cooldown a to je právě furt Ečko, to je furt samý Ečko, takže Chovy může tady se točit po mapě veselé téměř, jak bude chtít. Teď už ale pátý drak tohle zápasu Biller iniciuje. Jdeme ale do teamfightu s Supreme Display of Talent, znovu otevřený od Tarzana, ale teď jsou to LNG, kteří se snaží najít iniciaci. Icon tam používá dobrou ultimátku, odděluje Vistu a Defta od celého týmu. Ale a tady LNG teď můžou jít dopředu. Chovy musí utíkat a najednou padá shutdown. Sbírá i light a LNG se nám jakoby probrali a najednou je to teamfight, který zvládají zahrát exkluzivně. A to byly ty dva nástroje. Tohle byl Icon spolu s Tarzanem, který na dost dlouho rozdělili tým Harvey a byli to hlavně LNG, kteří iniciovali tenhle teamfight, což se nikdy nesmí Harvey stát. Oni mají Tryndamera a oni musí jít první, půjdou do teamfightu. Problém je, že mají Tryndamera a v tomhle teamfightu jsme viděli přesně, jaká je jeho slabost. Myslím si, že to uvidíme v replay, teď ale Baron a je tam pouze Deft. Je tam pouze Deft, který může zabránit svým soupeřům, Deft aby zastavil světu. Tohle Barona, ale je tam proti třem, musí odskakovat do bezpečí, už se připojí Ivendy, přidá i Tarzan, pět hráčů proti Deftovi, Deft musí používat flash, aby ještě přežil, dostává ultimátku a zemře. Počkej, nebo ne? Ještě ne? Byl tam flash. Já už jsem viděl od Defta podobný play, to měl Aphelia, to nebyl úplně Ezreal, takže tady nějaký comeback v Baron Pitu se úplně konat nebude. 4,5 itemová Miss Fortune Light, zatím vypadá velmi slušně. Ačkoliv jsme ho třeba celou hru úplně neviděli, tak jako to poškození Miss Fortune teď bude mít hodně. Yep. Je to tak, teď ještě jednou tenhle teamfight. Sleduj samozřejmě Chovyho, protože on je na Tryndamerovi, dostane poměrně slušný pouk, odrotuje Ečkem do bezpečí a už se nemá jak připojit do teamfightu. Prostě jenom tady tancuje okolo, dokud nenajde tuhle situaci, která prostě nebyla úplně dobrá. Zapíná svoji ultimátku, která mu za stolik času nekoupí. Musí jít do flash, aby přežil, nakonec nepřežije, protože Ivendy na něj naflashuje. Morgan prohraje z Dolphu. Další jedna v jedničku, tenhle Jax counterpick nakonec funguje velmi, velmi dobře pro LNG. A ti teďka mají 3000 goldy. 4-itemovej Jax. Mají 4-itemovejho Jaxe, mají Baron buff, budou mít samozřejmě za 3 minuty a půl šanci získat Ocean Soulu. A nevypadalo to pro ně dobře, ale najednou rozhodně jsou zpátky v zápase a můžou tenhle zápas urvat samým pro sebe. No já bych řekl, že teď jsou na tom velmi dobře a šlo tady vidět to, že opravdu Hanwha Live má jeden takový přímočarej playstyle a ve chvíli, co Chovy bude loknutý v CC loku, tak mají obrovský problém. Ačkoliv Trinda, máte 4 itemy, na toho bych si taky dával zatraceně bacha, protože kdykoliv se ti nalepí na backline, tak Chovy může své oponenty opravdu zničit. Tady možná uvidíme duel dvou starých spoluhráčů Tarzana a Chovyho. S tím se tam oba tak jako trošku polechtali, pár autoatakama. Tarzan byl ten, co byl větší část v invizu, takže víceméně ten trade vyhrál, ale dal Chovy mu tak jako za kilo, to bylo tak všechno. A Chovy zmáčku jednou kvéčku, takže to bylo tak celý. Momentálně budeme možná čekat 2 minuty a 3/4 na Ocean Soulu pro LNG nebo Ocean Soul Point pro tým Hanwha Live Esports. První hra světového šampionátu, který trvá už 36 minut. A opravdu je na co koukat. A pomalu se začínám bát, že budou takový 50 minutovky, Feldo. Jako je 35. minuta a padlo 5 věží celkově. Takže LNG ani nemají první věž na topu, kterou by teďka měl získat EO. Malej. Každopádně, Gold Lead je malý, tahle hra je pořád poměrně vyrovnaná. Bude dost možná rozhodovat ten další teamfight u Draka, protože LNG mají hrozně dobře nakročeno k té soule. Mají svoje power spiky, to se samozřejmě dá říct i o té druhé straně, kdy Deft má svůj čtvrtý item. Teď Ivendy musí použít svoje večko do bezpečí, ale Chovy může takhle followupovat, ale skáče přímo pod Ayla. A Ayl je prostě hrozně silný. Ayl si dokáže poradit s Chovym. Chovym padá hrozně a musí utíkat. Jel je teď ale hodně vytažený, tomu vůbec nevadí, tohle je prostě fakt přefíděný Jax. A yep. Pokud tady je ten lolko, tak asi víte, co Jax na 18. mablu dělá. Je a dělá přesně tohle. Je to neskutečný. Jax je třeba šampion, který ho jsme až tolik nečekali, ne tolik jako třeba Tryndamera, jako Irelia. On je dobrý do Camille, do Trendy, takže já to jsem očekal, že bude strašně často pickovaný jako counterpick. Ale mluvilo se třeba ve spojení s Camille o tom, že dobrá odpověď je Fiora. A slyšel jsem hodně, že Fiora by se mohla objevovat. Dokonce víc než Jax, i když Jax jsme viděli tradičněji jako odpověď do Camille. A samozřejmě
na Kamilu znovu. Budeme si muset počkat, asi jestli jo. Uvidíme, jak potom budou vypadat i counterpicky. Těšíme se samozřejmě i na tyhle matchupy, ale i Rally a Jax, to jsou taky jako hrozně skvělí šampioni na sledování. A jde vidět, že Irelia jo, je silná, ale že Jax je správná odpověď na tohohle šampiona. Jelovi to skvěle vychází i přesto, že byl poměrně slušně pokempený na lince, několikrát musel použít flash do bezpečí, dokonce i v 1v1 situace. Každopádně potom se dostal do té fáze, kdy je silný. A to je prostě hrozně dobrý vidět pro LNG, kteří za 40 vteřin budou moci získat tuhle solu, takže už si to tady přepravuj. Tarzan tam zatím vyčkává, je ale spatřený od Čovyho, dostává slovo a Čovy se pouští do Tarzana, to je polovina životů dole. Willer hnedka odchytává Ivandyho, ale tohle jsou použitý cooldowny na Rakana, který utíká pryč, Čovy skáče do teamfightu a Tarzan hned odpovídá svojí ultimátkou. Je tady Vanguard's Edge, Morgan dostává obrovský CC lock a je to Ale, který zvládá zounit své soupeře mnohem líp, než to zvládá Morgan spolu s Čovym. Ale nakonec kupuje spoustu času a tenhle Jax se tady 1v3 povodí úplně v pořádku. LNG tedy vyhrávají teamfight. The timery jsou dost dlouhý, Icon už tam chytá Evelynu. Minuta. A tohle bude buď Ocean Soul Inhibitor a nebo rovnou finish. Otázka je, jak na tom jsou ty vlny. Jo, další neuvěřitelný teamfight. Čovy získal nedostatek času a LNG byli schopni zase na ní dostat CC. Tohle by neměli zvládnout, ale ještě, to už jsem zvláště když Deft je naživu, když Deft může aspoň trošku bránit. Tahle věž padne, možná padne i víc, nakonec ne, nakonec se LNG spokojí přece jenom s tím čtvrtým drakem. Ale i tak je to velké vítězství, protože najednou je to 8000 gold lead, je to Ocean Soula. Za minutu se bude spawnovat ten Baron. Takže LNG jsou v té skvělé pozici. Ještě jednou odchyt na Ivandyho. To prostě není ten odchyt, kterého Willer chce najít. No a potom Čovy musel jít hrozně rychle do ultimátky. Dostal tenhle stun od Kiany a už tam toho moc nevydržel. Na druhé straně L šel 1v3, získal pro sebe kill. Morgan a Čovy prostě nejsou tak silní, aby si poradili se čtyřmi hráči. Na druhé straně L je dostatečně silný, ještě takhle žebejtnul své soupeře. Deft použil svoje stopbočky, zatímco L skákal na druhou stranu, získával kill. Light flashoval přes zeď, za pomocí killforce získali ještě ten čtvrtý kill. No a pouze přežití Čovyho nebylo dostatečné, aby Hanva nějak potom mohli bránit tomuhle drakovi. Takže drak je na straně LNG, mají čtvrtého draka, mají tu soulu za minutu, za vteřinu, že Baron, ten už tam teďka je. A očekáváme, že LNG se do tohle pustí hned, jak budou moci. Tak, LNG tedy jdou pro Barona, řekl bych, že už doskillovali, že jo, tohle tady rychlovka. Je nechutný outskill. A s Ocean Soulou, co teď ten Jax bude dělat proti tomu, co dělal bez Souly, Baron je dole. To je podle mě neskutečný, Baron tady padá, je tady první kill, Willer se sice pustil do teamfightu, ale tam nebyl follow-up. Hanva Life teď musí kajtit směrem dozadu a doufat, že LNG neseberou další třeba jeden nebo dva killy, protože to by byla opravdu tragédie a Morgan tady ještě tancuje, Deft má Serildu. Dává hodně těch slovů a dokáže koupit hodně času, ale Morgan teď dostává od Icona Explosive Cask a to se mu stane nakonec osudným. Velká Supreme Display of Talent, tohle od Tarzana bude nakonec stačit. A kdo pochyboval o čínské LPL, tak byl na omylu, protože ani Chovy s Deftem na LNG nestačí. A Tarzan s Kianou otvírá první hru světového šampionátu úspěšně. A je to pro LNG. Ale parádní hra, kterou jsme teďka mohli sledovat, ještě samozřejmě ty formalitky, padá věž, padají ještě nějaké extra killy, padá jinak, jsou záležitosti, to skutečně zvládli. A myslím si, že v průběhu hry jsme tak nějak pochybovali všichni. Ty jsi říkal, že si myslíš, že máš sazeno na Hanvu? Já jsem věděl, že mám v typovačce sazeno na LNG, říkal jsem si, to jsem možná úplně neodhadnul. Každopádně bylo vidět, že LNG nakonec jako celek byli schopni tuhle hru urvat. Z jejich strany, jakmile se dostali do té 35. minutě, věděli přesně, co mají dělat, věděli, jak ty teamfighty mají vyhrávat. Okolo silného Ayla, který byl schopný zoilovat Chovyho, byl schopný zonovat i zbytek týmu Hanvi Life. A jo, dobrá první výhra pro LNG, to je možná ta nejtěžší, co je čeká tady v play-inech. Souhlasím s tebou a samozřejmě tady tahle výhra je klíčová, protože
první vlastně seed z play-inu rovnou postupuje do hlavní stage turné a Hanwha Live to budou mít teď o něco těžší, budou muset počítat s tím, že musí všechny porazit a LNG budou muset prohrát proti jednomu z wildcard regionu. Na ty my se podíváme už za malý moment, ale samozřejmě LNG dneska ještě jednou uvidíme, poté uvidíme dokonce i Perkse a Beyond Gaming, samozřejmě z PCS, z regionu, ze kterého pochází třeba Flash Wolves a momentálně, kdo nesledoval a neví, že Vietnam se znovu nemohl zúčastnit dalšího světového šampionátu, dalšího celosvětového turnaje, tak vlastně PSG a vlastně PCS napsalo je všem fanouškům, protože Vietnam hodně fandil na MSI právě tomuhle tomu celku, že budou reprezentovat oba tyhle dva regiony, takže velmi pěkný gesto a PCS vypadá docela silně, takže bych je rozhodně nepodceňoval. Máme před sebou ještě dlouhý play-in, ale Fildo, tyjo, jak to hodnotíš? Protože já mám fakt smíšený pocity. Ta hra byla neskutečně dlouhá, byla dost zábavná, ale byla fakt zvláštní. Byla zvláštní, ale to dost možná bude tím, že si musíme zvyknout na to, jak teďka ta Worlds meta bude rozhodně vypadat. A máme na to spoustu času, že máme ještě 7 zápasů dneska před náma. A já jsem zvědav, jak ostatní týmy budou přistupovat k téhle metě, protože je možné, že se dočkáme od těch minor regionů úplně něco jiného, než jsme teďka mohli vidět od těchto dvou celků. Je to dost možný, takže doufám, že nám nikam neutečete. Světový šampionát s českým komentářem je tady konečně po 3 letech zpátky, tak to pojďme společně oslavit do Twitchetu a my se na vás budeme těšit zase za malý moment s dalším zápasem.